stupně vítězů a stupně vítězů a kdo to asi bude? Orlický pohár vyhráli a ten je šampáňo v kategorii Bavaria 41 Sport. Bezitým, vítězové kategorie Bavaria 41 Sport přijeli a vítězil. Gratulujem. Přátelé jsou úžasní, v sobotu jdeme další závěrečnou regatu letošní sezóny na Orlíku. Maraton 8 hodinový, kdy tato posádka bude svojí lodí a v podstatě po letošku už je nic neohrozí, aby vyhráli celkově i orlickou sérii seriálu Zadí závodů. Takže velká gratulace pro Pezy. Pak jsme jeli sem na Šampáňo a teď děláme i na Orlíku závody, takže...